Petře, my se tu potkáváme na premiéře filmu Tři mušketýři. Byl jste někdy vy sám mušketýr jako v dětství? Já jsem si hrál na mušketýry, mě fascinovaly filmy Jean Marais, nebo byl seriál Marquise de Boadore, francouzský, kdykoliv se odehrávalo v televizi a to bylo vzácný, něco historického, francouzského, kde se šermovalo, tak mě to fascinovalo. A dokonce za bolševika v hračkářství měli takovou sadu šermíře, dva meče a dvě masky, tak to jsem s tátou hodně soubojů absolvoval jako malý chlapec, takže mě to fascinovalo. Stejně jako Vinnetou, jako Indiánky, tak i mušketýři. A co, že jste dorazil? Mně přijde, že vlastně jste tak nějak zmizel úplně z české scény, že moc do společnosti nechodíte, tak co je dneska ta výjimka? Až tak často do společnosti nechodím, ani jsem dřív nechodil a byl jsem víc vidět, protože jsem měl pořád v televizi a tak dále a dneska už žádný pořad v televizi nemám, tak to je asi všecko, proto jsem méně vidět a nejsem ani v žádném seriálu, což je prostě tak, jak to je, to není ničí vina, já jsem se nikdy nikam netlačil. Vždycky jsem dělal jenom to, co mě baví a když mě někam vzali, tak jsem to buď vzal nebo nevzal já. Takže tak to teď je, no, nejsem moc vidět a do společnosti, tak já si klidně zajdu do hospůdky tam, kde bydlím. Přijde mi to snažší z hlediska dopravy, než jezdit někam na večírky do centra Prahy, protože já jsem z Hostivaře, tak to mám trochu dál. A co vy a ženy? Vy koukám, že tady záříte po boku krásné ženy. Co já a ženy? To byl vždycky idol. A jo, děkuju, byl, ano. Ne, ženy mě vždycky bavily, já jsem heterosexuál, ano, ještě stále. Dostáváte nabídky od žen na sociálních sítích třeba? Občas mi třeba někdo napíše, že nějaká žena napíše, že se jí líbilo představení, že jsem hezky hrál, že se jí líbím, to občas se taky stane. Většinou to byly starší ženy teda, ale to mě nikdy nevadilo, já jsem si na to zvyk už v dobách, kdy jsme hráli po boku Slávka Šimka v pořadu Z politiky netančím, tak vždycky mě psali spíš starší ženy, že jim připomínám jejich manžela, když se v roce 35 brali třeba. To je, no, co mám dělat? No, jednu dospívající ženu máte i doma, Aničku. Tak už je to pubertěčka? No, pubertěčka, ona naštěstí se nehrne. Jsou typy lidí, kteří se hrnou do té dospělosti. Já jsem takový nebyl, já jsem spíš vždycky chtěl zůstat dítětem a hrál jsem si s vojáčkama ještě v 15 a na mušketýry. A pak se to najednou rychle zlomilo. Ona je v tom podobná, ona nikam nespěchá, za což jsem jako otec velice rád, protože si toho užije, myslím, v budoucnosti do sytosti. Takže čím díl zůstane dítětem, tím lepší. A jak si myslíte, že budete reagovat, až vám přivede nějakého přítele? No tak pořádně si ho prohlídnu, podrobím ho křížovému výslechu. A ten bude vypadat jak? A možná vezmu brokovnici. Ne, jako člověk nesmí mít vysoký nároky. Já budu respektovat její volbu, když si přivede domů nějakého kluka, který bude mít, já nevím, náušnice v nose, tetování a tak dále, tak mi to vadit nebude. Pokud bude brát drogy, tak mi to vadit bude. Takže jako kde je ta hranice, každý rodič asi cítí sám. Já ji nechci rozhodně říkat, že její chlapec by měl být tenisový trenér nebo vítěz Wimbledonu, nebo že by musel hrát golf, nic takového ji vnucovat nebudu, ale rozhodně si ohlídám jistý věci, ty podstatné.